Nejhorší je vystoupat nahoru vždycky. To je vždycky největší dřina. Tam se trošku odpočít a pořádně ustrojit. Jinak je to pak v prdeli. Takže jdeme, táhneme to nahoru. Tak čus. No, takže nejkrásnější je dobytí vrcholu do Vršova. No a teď už jenom bude příprava a bude si jest, takže paráda. Takže se mějte a dole. Čau. Takže všechno je připravené. Takže nasadíte jenom ještě kameru a já si to a něco z toho uvidíte. Nějaký pěkný videjko se udělám. Zdá na křendovinách, mějte se všichni, čau.
super. Výsledky pak zveřejním, dám to všechno do videa. Čau. A to je kostička. Kostička Hill. Nebo ona tam mě dovezla. A telefon to všechno naměřila. Tak čau.